Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na dvě zajímavé věci, které pomohou převážně softwarovým vývojářům. A jsou jimi Continue. Continue je takzvaný coding asistent, je to jakýsi plugin, který si můžete nainstalovat například do IntelliJ nebo Visual Studio Code a slouží k tomu, abyste se mohli ptát na různé věci okolo kódu nebo příkazové řádky a podobně. Je to jednoduše řečeno brána k velkým jazykovým modelům. To znamená, vy ho nainstalujete jako integraci a v tu chvíli můžete označit nějaký kód, nechat si ho vysvětlit, nebo můžete označit něco jiného, můžete ho nechat indexovat váš kód a potom se ptát, jestli třeba tento design pattern používáte nebo nepoužíváte. Ale pojďme se na to podívat trošku blíže. Takže tady, když se podíváme, co to vlastně umí, tak jednak to umí chat, to znamená, vy můžete označit část kódu a nechat si ho vysvětlit, nebo si ho můžete nechat zjednodušit a podobně. Potom další věc je autocomplete, to znamená, můžete něco označit, nebo vám začne nabízet automatické doplnění, na co si můžete vybrat dva rozdílné modely, ale to uvidíme za chviličku. A potom samozřejmě, když ho vlastně vyvoláte, tak si můžete něco nechat editovat. A samozřejmě potom záleží na schopnostech toho daného modelu. A ještě máme actions, to znamená, že si můžete nadefinovat, co potom má udělat, co si můžete označit, a když dáte zpětné lomítko edit, tak on vyvolá potom tu vaši akci. Rozhodně doporučuji ten projekt navštívit, podívat se, umí toho ještě mnohem více, než co je zmíněno jenom tady. Samozřejmě připojím potom k popisu videa. Takže to máme Continue, tady nějaký coding asistent, ale něco ještě o kousíček zajímavějšího je Cline, což je takzvaný coding agent. Ten hlavní rozdíl mezi coding agentem a coding asistentem je v tom, že agent by měl být podstatně více autonomní. To znamená, vy mu zadáte nějaký úkol, on sám si naplánuje kroky, jak toho úkolu dosáhnout a začne to dělat. To znamená, agentovi můžete říct, napiš mi to-do aplikaci v Pythonu, nebo která používá jako Python backend a je to webová aplikace. A on sám zjistí, jak to udělat, nainstaluje si k tomu potřebné tooly a provede většinu toho, samozřejmě s vaším potvrzením. Když to v případě coding asistenta byste většinou dělali vy, jenom byste se ho mohli ptát, aby vám pomohl a usnadnil. Ono efektivně asi bude každý používat obě dvě ty věci. Agent vygeneruje rychle nějaký kód, nějak to spustí a potom s asistentem si můžete části toho kódu nechat osvětlit, případně přepsat nebo vylepšit, jakmile to potom člověk začne měnit. Opět připojím, tady když se podíváme, tak zase tady vidíte spust mojí aplikaci a on následně řekne, co udělá, vy mu to potvrdíte, on to spustí v příkazovém řádku, protože má přímo integraci do příkazového řádku a od té chvíli už to pojede. V případě Cline je to tedy integrace pouze do Visual Studio Code a co je ještě velmi důležité, je potřeba si nainstalovat PowerShell alespoň ve verzi 7 a vyšší. Měl by umět i Git Bash, nicméně mně se to úplně nepodařilo rozchodit. A potom další věc, takový hlavní rozdíl mezi tím agentem a asistentem je v tom, že v případě agenta budete potřebovat velmi silný velký jazykový model. Často to bývá Claude 3.5, Sonnet od Anthropicu, nebo třeba ty poslední modely OpenAI, nebo doufejme nové modely Gemini 2.0. Když to u toho coding asistenta, tam můžete použít klidně něco, co běží lokálně v Olamě, to znamená, potom se ten váš kód nikam neposílá. V případě agenta potřebujete opravdu velmi výkonný velký jazykový model. No ale dost už bylo povídání, pojďme se raději podívat, co to tedy dokáže. A začneme tím agentem. Takže když přeskočíme do
Visual Studio Code, kde už to máme nainstalované. Já se teda pokusím to zvětšit, ať to vidíme lépe. Takže já jsem se tady vytvořil Python test prostředí. Otevřeme si ještě tady příkazovou řádku, ať tady máme terminál a tady máme už nainstalované Continue a máme nainstalovaný Cline. Cline máme propojený s Claude Sonnet 3.5, Continue používá lokální lamu 3.3. Většinou nastavíte jinak autocompletion a jinak chat, nicméně v mém případě jsem to nastavil stejně, jenom aby jsme si ukázali, co to umí, ale potom můžete víceméně používat jakýkoliv model, který funguje pro vás. Takže co zkusíme udělat s naším agentem, protože to je víceméně ten nejnovější vývoj, tak dejme tomu, že si necháme vytvořit Python to-do list, která běží v browseru. To už jsme nechali udělat jednou, ale my si ten task skopírujeme. Tady si vlastně v historii vymažeme, co se dělo a zadáme mu ten úkol znovu. To znamená create Python to-do list application that runs inside web browser. Stiskneme Enter. Co je velmi dobré na client, že nám vypisuje tu cenu a tady vidíme, že už vlastně začal něco dělat. A teď on nám jako říká, já chci vytvořit tady ten file a my vždycky můžeme potvrdit nebo odmítnout. Takže dejme tomu, že my s tím souhlasíme, on nám napsal ty kroky, které udělá a my tady uložíme ten file. A teď vidíme, že on zase posílá API request, že tady už nám píše, kolik tokenů poslal, přijmul, kolik tokenů je v cache, protože API od Anthropicu, kde vlastně běží Claude Sonnet, tak podporuje už také cacheování, stejně jako třeba u Google, tak vidíme, jak nám postupně roste cena a pro každý ten API request on nám napíše, kolik to stálo. Takže teďka nám vytváří template, zase to potvrdíme, tady vidíme, co chce udělat, takže to potvrdíme a zase nám pošle další API request. Tak, teď vidíme, že on chce vlastně spustit tady tento příkaz, chce vytvořit nějaké virtuální prostředí a tam nám nainstaluje Flask, což bude vlastně ten náš webový server. Takže my mu to potvrdíme, jak vidíme, on si spustí svou příkazovou řádku a spouští prostě možnost tam nainstalovat Flask. Tak, mně se teď spustil antivirus, takže mu dáme chviličku, aby to prověřil, že je to všechno v pořádku a umožnil tomu pokračovat. Tak a vypadá to, že všechno proběhlo dobře, takže vidíme, že už nám to stahuje. A teď zase, jakmile to doběhne, tak náš agent dostane informaci. Vidíme, že se nám aktivovalo v Pythonu virtuální environment, že nám nainstaloval Flask a zase teď nám říká, já chci teď udělat tohle. Chci spustit app Python. Tak my mu řekneme, dobře, tak to spust. Tak on to zkouší spustit. Teďka čeká na výstup. Když bychom stiskli proceed while running, to je pokud máme nějaký příkaz, který běží delší dobu, tak on bude potom v pozadí čekat na doběhnutí toho komandu a dělat něco jiného, takže klidně bychom to mohli udělat. On mezi tím si odešle další API request a jakmile to bude běžet, tak on nám to otestuje, protože Claude Sonnet umí ovládat jakoby plochu, umí klikat, takže my tady můžeme říct, dobře, udělej to a on vlastně se pokusí to otevřít, bude nám posílat kliky myší, pokusí se nám tu aplikaci otestovat, takže nám vlastně něco vloží, potom nám to přidá, tady vidíme přímo, jak Claude Sonnet to vlastně ovládá. Tady vidíme, jak nám nabíhá cena, takže zatím je to $0,13. Tak, už vidíme, už ji přidal. Teďka otestuje, že bude odstranit. Tady vidíme, že nám vlastně běží ten Flask webový server, že nám celá ta aplikace funguje. Případně, když si zajedeme dolů, tak si vždycky můžeme ještě i otevřít, co on se vlastně snaží dělat. Ale tady v tomhle případě on prostě ovládá ten browser a snaží se otestovat, že ta aplikace funguje. Takže mu dáme chvíli času a uvidíme, jak to všechno proběhne.
Tak, takže teďka nám to bude mazat. Teď nám to zkouší mazat. Tak, teď to smazal. Zase teď zpracovává obrázek. Dívá se, jak to vypadá. Vidíme, že postupně nám nabíhá víc a víc peněz vlastně za využití toho nejnovějšího API. Tady vidíme, kolik cashujeme, kolik vlastně tokenů odesíláme, kolik přijímáme. Tak zase vidíme, kolik nás stál ten API request. Samozřejmě to zpracování obrázku mu trvá o něco déle. Tak uvidíme, co dál. Běží další API request, tak se necháme překvapit. Nicméně tady vidíte, že vlastně to kompletně ovládá to Visual Studio Code, ovládá nám to příkazovou řádku, případně tady máme i nějaké problémy, které bychom ho mohli požádat, aby řešil. A teď on nám vlastně říká task completed, otestoval jsem to a teď on by ho chtěl spustit, tak aby jsme si s tím mohli hrát my, ale my už tady dáme reject, že s tím nesouhlasíme a on nám vlastně řekne, dobře, tak já jsem to vlastně vytvořil a tím jsme hotoví a tady nám vlastně píše task completed. Teď, když bychom si client zavřeli, to znamená stalo nás to téměř 0,2 dolarů, tady ta operace. Teď, když bychom si to zavřeli, tak samozřejmě vidíme, že máme vytvořený virtual env, že máme vytvořené templates, tady je máme otevřené, takže tady je ta aplikace, kterou nám to napsalo a tady je vlastně ten index. A teď, aby jsme si ukázali ten hlavní rozdíl mezi tím agentem, který tohle všechno udělal sám, a tím asistentem, tak když otevřeme continue a označili bychom si vlastně tady ten celý obsah toho app Python a řekli bychom explain to me selected code a zkusíme to odeslat, tak se nám načte Llama 3.3, což bude chviličku trvat, než se nám načte do paměti grafických karet, ale běží přímo lokálně a uvidíme, co to zvládne. Tak a teď vidíme, že to vysvětluje něco, co jsme nechtěli, takže spíše zkusíme dát codebase a explain selected piece of code. A uvidíme. Takže tady nám očividně to očividně nechce. Tak když dáme tedy code a necháme si vysvětlit app Python a dáme explain selected code. Uvidíme, co nám to řekne. Tady máme kontext, dali jsme tam app Python, to znamená, toto šlo jako kontext a už nám vlastně vysvětluje ten náš kód, který máme tady. A tímto způsobem můžeme potom používat vlastně toho asistenta. Často je to tak, že já nemám nejspíš zapnutou úplně tu plnou integraci, ale když bychom to označili, tak máme continue. A můžeme si ještě nechat udělat i další věci, případně si ho můžeme customizovat. Takže tady vidíme, že nám to vysvětlilo, co to dělá. A ono nám vrací HTML template a máme tady vysvětleno. Takže tímto způsobem to potom
můžeme používat, nebo když bychom si označili celý ten kód, ještě jenom v rychlosti, zkusme si tady continue a dáme write comments for this code a uvidíme, co se stane. A tady, jak vidíme, nám to přidává komentáře a říká nám to, co to vlastně dělá. A tady zase můžeme si vybrat, který chceme přijmout, který nechceme přijmout. A můžeme vlastně accept, reject, a nebo ho můžeme přidat potom do instrukcí a on takhle jako postupně jede a pracuje nám nad tím kódem, takže toto vlastně dělá potom ten coding assistant. Coding agent je mnohem více autonomní, takže ten nám jako vytvoří všechny tyhle věci a potom, když je chceme opravovat, tak spíš používáme už toho asistenta. Takže takovým způsobem můžeme použít jak continue, tak line. Rozhodně je to něco, co by si člověk měl vyzkoušet, protože to umí neuvěřitelně pomoci, když se člověk někde zasekne, potřebuje něco rychle vysvětlit, něco rychle přepsat. A přece jenom ty velké jazykové modely často pracují s tím kódem podstatně lépe než my lidé. A i kdyby nepracovali podstatně lépe, tak jsou často mnohem rychlejší, takže nám ušetří spoustu takového toho takzvaného boilerplate kódu. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval k tomu si vyzkoušet coding asistenta anebo případně rovnou celého coding agenta. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.